Thank you.
Am wir haben den Bachhofer und Rattenberg Kimmi. Like
lékař. To ty je vrač. Prezident světové asociace a sportu. Pando. Pando. Lepší. Pando. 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 Ježíš, ona furt ženě, nekam do ryti, neustále. Tak, aby nemohli jít autobusy, tak pozdět pyramidy. To je proti slunku, to by nás. Tak to tak postav, aby som ja bol na slunku. No, ty budeš na slunku, tak stoj. Čuješ, pozdět, aby ten nemohli jít autobusy, aby tam mohli jít autobusy. Aby tam mohli jít hlavně tam. Ne. Cože? Teď budeme úplně blízko u dospíramy, tak si nám to znali chodit. Snad tam dojdeme. Ne. They say all these.